ale bydlení pro mladé je dnes otázkou širšího okruhu rodiny. Jo, to není řešení, to se musí dělat celá změna, která nás bude všechny ohromně bolet a pravděpodobně naše generace a generace po nás to jako zásadně odnese. Jaký mám názor na to, že se o nás postará stát důchodu? Jako čísla a fakta jsou naprosto jasný, ale čtyřicátníci, přátelé, probuďte se. Tam to není, jak to udělat. Finance stojí za, v mých očích, 80% všech rozhodů. Je potřeba si trošku hlídat, s kým žiju doma. Ale to ve prospěch prostě té dané instituce, která to sjednává. Takže teď se možná někoho dotknu, ale takhle to je. A je to dneska trend? Všechny ty chytré řeči v hospodě, jak je to o tom vydržet a tak dále, budou ty tam, peníze vyberou a už nikdy v životě nebudou chtít investovat. Není to možné. Ale v okamžiku, kdy jsem řekl, hele, pronájem, možný budoucí prodej, tak tam viděl toho stíčka jak se ten trend toho okrádání klientů, takový to poškozování těch klientů se přesunul právě na krypto, protože krypto dneska na sociálních sítích vypadá jako velmi snadno dosažených jako peněz. Pokud chci jenom vydělat peníze, a to ti řekne, a to není jenom o investování, to je o celém životě. V okamžiku, kdy dělat cokoliv jenom pro peníze, to nikdy nepadá dobře. Dobrý den, dovolte, abych tady přivítal Tomáše Kresla, člověka, kterého můžete znát z České televize, například z pořadu Krotitelé dluhů nebo Sama doma. Ahoj Tome. Ahoj Adame, ahoj. Díky moc, že jsi přišel. Já bych tady teďka rád divákům nastínil trošku v číslech to, co vlastně děláš, pro ty, kteří tě neznají. Tome, ty jsi majitelem VIP poradenské kanceláře, která působí hlavně v Pardubickém kraji, ale vlastně se svým týmem působíš, dalo by se říct, celorepublikově. Jo, je to tak. Staráš se bezmála o 2000 klientů, což je vysoké číslo. Dalo by se říct, že jsi jeden z 500, respektive z méně než 500 lidí, kteří mají certifikát EFA v České republice, což je prestižní ocenění ve financích. Jo, dá se tak pojmout. Zároveň se hodně soustředíte na hypotéky, dále i investice například a třeba i na zhodnocení majetku, které mimochodem u tvé kanceláře je 250 milionů korun. Jo. Takže vy se staráte o peníze v hodnotě 250 milionů korun. Já to rád říkám, 4 miliardy, to zní líp. 4 miliardy, je to tak. Mimochodem, tvoje kancelář zprostředkovala hypotéky za 2 miliardy korun, říkám to správně? Je to tak. Oslavili jsme toto jubileum nedávno. Mimochodem si známý tím, že zajišťuješ majetek svým klientům, takže tvoje portfolio klientů je velmi dobře zajištěno proti nenadálým situacím. Jako představení si myslím, že to stačí, nebo chceš něco dodat? Moc krát děkuju za ty čísla. Je dobré si je takhle zopakovat a znovu si uvědomit, jaký kus práce jsme ušli. A já záměrně mluvím v množném čísle, protože to není práce jenom moje, ale je to práce celého mého týmu. A já mám za sebou velmi silný back office, to znamená lidi, kteří se starají především o administrativu, vlastně zasílání podkladů pro klienty, hlídají platební údaje, aby všechno probíhalo v pořádku, aby se neděly nějaké nuance, které by mohly vlastně zhatit to, jak jsme se s klientem dohodli. A zároveň ještě možná důležitější roli má můj obchodní tým, což jsou lidé, kteří na základě toho, že s klienty chceme spolupracovat dlouhodobě, tak mají na starost následný servis. A ti se dneska starají vlastně o to, když já s klientem navážu spolupráci, tak aby následně, protože možná s Adamem shodneme, když si řešil nějaké věci ve financích před 5 lety, očekávám, že dnes to asi nemáš stejně a za velkou pravděpodobností za 5 let to zase bude trošku jinak. Jo? A od toho tady jsme my s mým obchodním týmem a kolegama, který hlídáme, aby neustále bylo portfolio klienta aktuální. Takže nebýt mých kolegů, tak ty čísla nemůžeme nikdy dosáhnout v takovémto množství a zároveň máme nějaké ambiciozní plány, že bychom se rádi starali ne o 2000 klientů, ale o 10 000. Taková naše mantra, pevně věřím, že toho jednoho dne docílíme. Super. Takže je to týmová, kolektivní práce. Vlastně ta vaše kancelář funguje jako dobře namazaný stroj, by se dalo říct. je to tak a vlastně já jsem celý svůj život dělal především kolektivní sporty, protože tam se člověk ztratí. Ale zároveň samozřejmě mým velkým, jak bych to řekl, vzorem byl Michael Jordan a to byl člověk, který sice měl úspěchy v týmovém sportu, ale zároveň samozřejmě byl i velmi silnou individualitou a to je tak nějak, řekněme, dneska moje role, abych pro klienty díky svým znalostem a dovednostem dokázal zabezpečit ty nejlepší podmínky a následně právě díky tomu skvělému týmu okolo mě, abych dokázal to neudělat jenom jednorázově, ale abychom to dokázali dlouhodobě udržet. Já tvoji práci tomu trochu znám. Vím, že tvým motem je 120%, udělat pro klienta maximum, což vlastně péče od A do Z.
Tome, já mám dneska taková 3 témata, která bych rád nakousnul, který bychom mohli společně probrat. Okay. První by bylo bydlení, což je téma, které se hodně teď řeší. Tome, jaký je třeba rozdíl, když by někdo šel rovnou do banky, anebo by bydlení řešil právě s tebou, s tvojí finančně poradenskou kanceláří? Aha, to je velmi dobrá otázka, kterou s klienty řešíme velmi často a já na to mám takový jednoduchý úhel pohledu. Pokud člověk půjde do banky za bankéřem, tak si musíme vžít do jeho role. A prosím vás, Adame, je zásadní si uvědomit, že já znám spoustu fantastických bankéřů a lidí, kteří dokážou svoji práci dělat naprosto fantasticky. Ale jejich role je následující. Ten člověk dokáže nabídnout většinou pouze možnosti jeho dané banky. To znamená, máme nějakou metodiku, tu musíme držet. To je věc první. Věc druhá. Po stránce bonitní, to znamená, zda ten klient je schopen splácet svůj závazek, se na to dívá pouze z úhlu pohledu, který je v rámci zase metodiky banky. To znamená, ano, vychází příjmově, nevychází příjmově. A potom už je to o tom zrealizovat ten úvěr. Takže ten člověk neudělá samozřejmě za mě třeba úplně špatnou práci, ale já mám úhel pohledu na řešení bydlení trošku odlišný. A teď ho zkusím představit. My se s klientem v první fázi podíváme na to, zda je vůbec kvalifikovaný na to hypotéku mít. Protože velmi často se setkáme s tím, že přijdou klienti, kteří bonitně mohou splňovat dosažení hypotečního úvěru. Jo, oba dva vydělávají dostatečné příjmy. Nicméně my se díváme i za roh. To znamená, co se stane za 5 let. Paní půjde na rodičovskou, máme o dost menší příjem, ale paradoxně se nám zvýší výdaje. A toto, pokud člověk nevezme si vlastně, jako, nebo nenapíše si na papír, nepočítá s tím, nehledá ty cesty, zdali může být třeba partner povýšen, může se mu zvýšit příjem, tak častokrát musíme s klientem jako identifikovat, jestli se opravdu pro tento nákup nemovitosti opravdu hodí. To je první věc. Druhá věc, která je nesmírnou výhodou, je to, že já se neomezuju na metodiku jedné banky. To znamená, častokrát se mi stane, že se potkám s někým na nějaké oslavě a on mi řekne, hele, já se nemohu dostat úvěr. A já se vždycky ptám, proč. Protože se velmi často stává ta situace, že klient logicky jde do banky, která je jeho kmenovou, kde provádí platební styky a chodí mu tam výplata, a tam si zažádá o úvěr. No a v té bance mu řeknou, hele, zrovna vám my prostě nepůjčíme, nebo ne takovou částku, kterou očekáváte. No ale to neznamená, Adame, že někde jinde na trhu není banka, která dokáže tohoto klienta zafinancovat. Jenomže, to má své jenomže, první věc je to, že klient dostal první no-go a už to nepokračuje, ale druhá ještě zásadnější věc je ta, že velmi často je pro klienty parametrem číslo 1 úroková sazba. A to je, ty se teďka krásně pousmál, protože to vlastně, tím jsi trošku z oboru, tak chápeš, že úroková sazba nemůže být tím primárním parametrem, protože úroková sazba za 3 roky bude úplně odlišná. Za 5 let v období fixace prostě se může kdykoliv změnit. Může se změnit i situace, že už nebudeme v tom bytě, který jsme koupili, půjdeme do domu. Změní se znova úroková sazba. To znamená, to je vlastně věc, která se bude vždy měnit. Nahoru dolů. Pokud se správně tomu přistupuje, tak to může být vlastně neustále konstantně udrženo, ale to je právě o práci finančního poradce a to bych tady nerad rozváděl, to je na osobní schůzku. Ale pointou je, že pokud toto je jediný parametr, tak musíme taky přistoupit k tomu, že častokrát banky, které poskytují ty nejnižší úrokové sazby, tak to vždycky něco za něco. Jo, to znamená, někde si to ta banka nechá zaplatit například na odhadu. Banka, která má třeba o 10 horší úrokovou sazbu, tak ale za klienta hradí odhad. Jo? Nebo je to tlačeno nízká úroková sazba, ale za cenu pojistného nebo pojistné smlouvy v rámci banky, takzvané bankopojištění, kde klient se jako pojišťuje na to, že by při reálné události za něho banka splácela úvěr. Ale už je málo, kdy si člověk přečte ty pojistné podmínky, aby zjistil, jak děravé jsou. Jo? Takže já jsem třeba ohromným odpůrcem bankopojištění. Jo? Jako bankéři mě to nemají rádi, protože samozřejmě pro ně to znamená nějaké jako bonusové složky. Ale v mých očích je to prostě pojištění, které fakt není kvalitně nastaveno ve prospěch klienta, ale je to ve prospěch prostě té dané instituce, která to sjednává. Takže teď se možná někoho dotknu, ale takhle to je a v okamžiku, kdy si dokoliv pročte pojistné podmínky, dá mi okamžitě za pravdu. Jo? Takže v tom prostě to je jako jednoznačně dáno. Jo? Takže k tvé otázce, mým úkolem není to, abych klientovi poskytl úvěr nebo zařídil úvěr. To dokážu si myslím jako velmi často i v okamžicích, kdyby ten klient na to třeba nebyl dostatečně kvalifikovaný. Ale já nechci. Mým cílem je, aby klient dokázal úvěr získat, aby ho dokázal splácet a žít a aby ho v pohodě splatil.
Jo? S tím souvisí například i bezpečná hypotéka, to znamená s klientem jdeme cestou, že posteleně vytváříme rezervy, aby kdyby nastala nějaká nadála událost, tak aby jsme byli schopni řešit situace typu musíme investovat do nemovitosti, nemůžu chodit do práce, tak se musíme o toto postarat a zároveň pokud dodržíme jistý investiční horizont, tak jsme schopni úvěr splatit klidně o 10 let dříve a ušetřit 100 000 na přeplacení na úvěru. Ale to je zase na osobní setkání s klientem, kde bych mu rád identifikoval jeho pozici a jak by to mohlo vypadat. Že z toho, co říkáš, může nastat situace, že klientovi řekneš nedoporučuji, abyste do toho šel? No, Adame, to jako nezřídka se děje. A vlastně za poslední třeba 3 roky mohu říci, máme boom rok 2021, kdy hypotečních úvěrů bylo poskytnuto vlastně úplně jako neuvěřitelné množství. Následně vyskočily úrokové sazby a od toho okamžiku já mohu říci, že jak jsem v minulosti byl schopen z 10 klientů 9 zaúvěrovat, protože se kvalifikovali, vycházelo to dobře a tak dále, tak najednou je to úplně naopak. Já z 10 dokážu kvalifikovat jednoho. A já jsem ten, kdo vlastně řekne těm lidem, že ten cíl, ten sen, který mají, tak dneska nedosáhnou. Jo? Co mě však trápí, a to je o dost horší, a to se dělo právě i před tím rokem 2021, tak já jsem z menšího města, tam začala fungovat vlastně nový výrobní závod, který zajímavě začal platit lidi. To znamená, lidé, kteří v minulosti ve výrobních závodech vydělávali 12-13 tisíc, tak rázem vydělávali přes 20. Pokud se dal chlapec s dívkou dohromady z tohoto výrobního závodu, tak byli schopni donést domů z nějakých 20 000, 25 najednou 40-50. No a v tom okamžiku samozřejmě si chce tenhle ten pár dohnat ten svůj životní standard. To znamená, že začne velmi rychle si dělat takové té radosti. Jo, to znamená dovolená, dobrá restaurace, lepší oblečení. No a dojde slovo na to, že bychom přece nemuseli bydlet v tom nájmu, ale mohli bychom si koupit vlastní bydlení. No a to byl vlastně i ten důvod, proč velmi vyskočily ceny nemovitostí, protože lidé, kteří v minulosti nebyli vůbec na tom trhu jako kvalifikovaní pro to, aby dostali úvěr a mohli si koupit nemovitost, tak najednou tam byli. A oni to chtěli. A já nezřídka s těmi klienty rozebíral OK, ale když vaše paní půjde tedy na rodičovskou, klesnou nám příjmy, zvýší se nám výdaje, jak to zvládneme? A to byla doba, kdy jsme nikdo nevěděli o tom, že přijde nějaký covid. To byla doba, kdy jsme nevěděli, že se zvýší zásadní úrokové sazby. Nevěděli jsme, že půjdou náklady na elektriku a plyn do takových horentních sum. To byla doba, kdy já jsem jenom vycházel z toho, co chci dělat celý život. To znamená mít jistotu, že ten klient to zvládne. A najednou já klientům říkal, hele ne, ten dům ne, pojďme radši do bytu. Jo? Mimochodem rozdíl dům byt, jo? Byt potřebuje nějaké své úpravy a investice po dobu nějakých třeba 20-30 let, co budete jako tu nemovitost využívat, budeš využívat. Ale jak to je s domem? To je pokladnička. To není o tom, co je vlastně plocha uvnitř. To je ten plášť, to je to, co je před domem. To je neustálá investice. A já to častokrát klientům vysvětluju, že to je hezké, že si vypijí kávu venku na terase na zahradě a i můj sen to byl a je a zaplať pámu splněn. Ale zároveň říkám, je to o tom, že to jako je nemalá investice a člověk musí vyhodnotit, jestli to pro ně vhodné nebo není. Takže častokrát jsem klientům rozmluvil dům a šli jsme do bytu. Nebo jsem dokonce řekl klientům, že teď v tomto okamžiku nevnímám jako vhodné, aby si kupovali tu nemovitost nebo aby šli stavět. Co mě trápí je to, protože jsme malé město, tak jsem je viděl, jak vycházejí z konkurenční společnosti, kde ten úvěr dostali. Ten samý úvěr, který bych já dokázal sjednat, ale já nechtěl, protože jsem věděl, že bych klienty poškodil. A dneska ti klienti spolu zaprvé nejsou, protože je ta situace vlastně rozeštvala. Nemovitost se prodávala rozestavěná a oba dva podle mých informací vlastně spadly do platební neschopnosti a tím pádem s velkou pravděpodobností tam byla nějaká insolvence, podobné věci. A ať vám jakákoliv banka kdokoliv bude slibovat, že jednoho dne bude dobře, až se vymažou registry a vy se odlužíte a tak dále, tak banky vás prostě už nechcou. Takže pravděpodobnost, že tento člověk bude mít někdy ještě v životě své vlastní bydlení, je téměř jako mizivá, pokud něco nezdědí. A to je to, co já se snažím ty klienty před tímto chránit. Jo, je to úplně, prostě je to o tom, když půjdete do fitka a budete zvedat činky podle svého vlastního jako rozhodnutí a uvážení, tak se to dobře může stát, že další rok už nic zvednete, protože si urvete nějaký sval. Jo.
Ale pokud budete následovat rady trenéra, který vám říká, hele kamaráde, takhle dejchej, tohle to zvedni, tohle to je ještě moc, naopak tady už je potřeba přidat, nezvedáš lehký váhy. A když budete naslouchat tomuto člověku, tak je velká pravděpodobnost, že za rok budete zvedat větší váhy, budete v lepší fyzické kondici a dokonce už budete klidně schopni se osamostatnit, protože jste se něco naučili, co můžete následovat. Ale na tom úvodu je dobré se dát někoho, kdo s tím má jako zkušenost, třeba 15 let, jako já, a může vám říct, hele, tohle to jako je dobrý prostě jako nedělat. Jo? Takže asi takhle bych to teda zhrnul a určitě říkáme ne našim klientům, neříkáme to samozřejmě s tím, že bychom je chtěli poškodit, ale protože chceme ochránit před jako situaci, která by mohla jako nastat. Tome, řekněme, že budu kvalifikovaným klientem pro to, abych si s tebou udělal schůzku, abych si u tebe vzal hypotéku. Jak potom ten proces té hypotéky, toho úvěru, toho zařizování vlastně vypadá? Tady, aby klient, když za mnou přijde a chce řešit bydlení, tak já vnímám, že to velmi často bývá jeden obchod v životě. Nebo jo, jako neznám moc klientů, co by absolvovali třetí, čtvrtou kupovanou nemovitost. Jo? Většinou to bývá fakt jedna nemovitost za život. Proto my v tomto okamžiku postupujeme tím způsobem, že klient od nás dostává jasný návod toho, co bude následovat. To znamená, dostává od nás papír, kde jsou body 1 až 10 a je přesně uvedeno, co se bude dít. S tím, že má klient možnosti očkrtávat, v jaké fázi se prostě nachází. Začínáme úplně jednoduchým. Bod číslo 1 je nezbytné si vybrat nemovitost. Jo? Nebo záměr. Bod číslo 2 krátká schůzka. Jo? Takže opravdu až takhle jdeme do detailu. V bodě 3 právě děláme tu kvalifikaci, to znamená, probíráme to, zda ten klient příjmově a v nějaké blízké budoucnosti bude schopen úvěr splácet. V bodě 3 je tedy vypsání žádosti z GDPR a takhle se vlastně jde jednotlivé body. To znamená, ten klient ví naprosto přesně, co ho čeká v jakém bodu. To je první věc. Druhá věc, a to s radostí říkám, a kdo se mnou kdy financoval, tak vám to může asi potvrdit, že setkání se mnou je káva, kdy se zasmějeme, kdy se rozhodneme, že do toho společně teda případně půjdeme, a pak je druhá káva a u té už se podepisuje úvěr a vysvětluje se, jak se bude vlastně celý ten proces dotahovat, jak bude vypadat čerpání a podobně. V tom mezičase vstupuje do hry můj kolega Marek Hájek, který má na starost veškerou administrativu, s klienty pozbírá veškeré nezbytné dokumenty, které se předávají do banky. Mojí rolí je pohlídat, aby v pohodě proběhl odhad, aby v pohodě proběhly veškeré věci, aby byla zajímavá úroková sazba, aby případně byla nějaká metodická výjimka. A na úplný závěr tedy klient přijde a podepisujeme úvěr. To, že nám například nevychází odhad, nebo tam je nějaká komplikace, já oroduju za to, aby se udělala supervize odhadu, aby se při navýšení úrokové sazby z nějakého důvodu jako přihlídlo k tomu, že to je můj obchod, že to je zajímavý klient a že chceme snížit úrokové sazby a tak dále. Toto klientovi říkám až u té druhé kávy, kdy se smějeme. Ty veškeré nervy a veškeré nepříjemnosti bereme na svá bedramy a tím nezatěžujeme klienta. Jo? Ale zároveň jsem v minulosti jim to ani neříkal, co všechno jsme absolvovali, protože mi to přišlo, že to není fér, že oni si jako v úvozovkách zaplatili za nějaký jako servis nebo očekávali nějaký servis, tak ho ode mě dostali a to bylo jako automatiku. Ale následně jsem si říkal, že vlastně dobré, aby věděli, že to nebylo úplně jako procházka růžovým sadem a aby si uvědomili, že my jsme odvedli fakt velký kus práce. A to souvisí pak hodně s tím, že když sedí někde s přáteli a někdo tam začne vykládat, jak si zařizuje hypotéku sám, jak musí lítat na katastry, jak musí zařizovat tyhle ty věci, tak ti moji klienti se většinou usmívají, protože vlastně nevědí, o čem mluví ten člověk, protože to zažili úplně z jiného úhlu pohledu. Jo. Takže asi tak a na to jsem pyšný a takové servis já chci poskytovat, protože já mám jisté věci, které taky nemám rád a jsem rád, že mám k sobě profíka, který si mě ty věci postará. To znamená typicky auto, já kdybych si měl opravit auto, tak pravděpodobně už se v životě nerozjede. Takže proto mám svého mechanika, kterému auto ani kolikrát nevozím, on si pro něj sám přijede, vrátím jeho, oznámím mi, co všechno udělal a kolik mě to bude stát a já jsem mu vděčný, protože vlastně v tom mezičase já jsem o tom vůbec nevěděl. A takovýhle servis má za mě dostat každý klient. Jo, takhle to má být nastaveno. A takhle ten standard máme u nás nastavený. Já se tomu ve svém okolí potkávám i s názorem, že nájem je vlastně lepší než vlastní bydlení. Co si o tom myslíš ty?
Jestli nájem je lepší než vlastní bydlení, já všem těmto lidem, kteří za mnou s tímto názorem přijdou, tak se jich zeptám, jestli někdy byli v zahraničí. Jestli se někdy vůbec někým bavili na západ od nás, nebudu brát Rakousko, kde Rakousko je velmi sociální stát, který vlastně velmi hlídá regulované nájemné a tržní hodnoty se tam jako trošičku jdou stranou, ale pokud půjdeme Francie, Británie, Německo, tak když tam někomu řeknete, že vlastníte nemovitost a je jedno, jestli byt 1+1 nebo to je rodinný dům 10 kk nebo 10+5, tak prostě ten člověk na vás zírá a říká si, jaký jste milionář. Jak jste movitý člověk. Jo? No, protože není běžné na západě, aby lidé vlastnili. Lidé žijí v nájmech. A proč? Protože nemovitosti jsou jako ukrutně drahé. A to se u nás vlastně teďka děje. Jo? Když si vezmu ceny nemovitostí před covidem, někdy rok 2015, 2016 a dnes, tak jako v Brně to snad je dokonce 3násobek té ceny. Jo? To je naprosto jako neuvěřitelný. A ta hodnota těch nemovitostí vlastně neustále poroste. Proč? Protože dneska tady máme spoustu lidí, co chtějí kupovat nemovitosti, aby si zabezpečili důchod. To znamená na nájemní bydlení. Máme tady fondy, které skupují celé domy, bytové domy, aby vlastně pronajímali a na tom je postavený biznis. A tím pádem se stává to bydlení dražší a méně dostupné. A já vždycky dávám ještě například mé známé, kteří bydlí tady vlastně v Praze a žili v takovém menším bytě, žili na Žižkově, to znamená, byli zvyklí na nějaký standard, platili nějaký peníze, které byly únosné, byly možná v tom poměru té ceny, za kolik by to museli koupit, tak to vypadalo vlastně jako nízká částka. No a najednou se jim narodilo dítě, už nechtěli žít v 1+1, už chtěli si ten standard zvýšit a dneska ten byt už, který by v minulosti kupovali za nějakou hodnotu, ta hodnota je třeba 4násobná od té doby, ale ten nájem je taky jako úplně někde jinde. To znamená, řekněme, z nějakých 12 000, co platili v minulosti, dneska platí 28-29 000. A kdyby si v minulosti už teda udělali to břímě a spláceli ne 12 000 nájem, ale spláceli 18 000 hypotéku, tak dneska mají nějaký byt do začátku, který můžou prodat, z rozdílu financovat nákup nového a tak dále. To znamená, v mých očích jednoznačně nájem vždy poroste s tím, že bude čím dál tím méně možností získat své vlastní bydlení. Takže budeme závislí na tom, že budeme bydlet v nájemním bydlení a v tom okamžiku se bude nájem zásadně zvedat. A podle našich nějakých struktur by měl klient utrácet za bydlení maximálně 40% ze svých příjmů. No ale to se bavíme o tom, že to je v ideálním variantě splátka nějaké hypotéky a splátka nákladů za energie a podobně. Ale my se bavíme o tom, že v budoucnosti a ne daleké, jo, a dnes už možná realita Brna, Prahy, že 40% vašich příjmů opravdu bude dělat splátka nájmu. Jo, a to za mě jako je špatně. Takže, a mimochodem já mám i takový názor, že samozřejmě vlastní bydlení nám může vyřešit i důchod. Ale to si myslím, že máš nachystáno na později tohoto téma, takže ty do toho ještě nezasahujme, ale za mě vlastní bydlení je vyřešení důchodového věku a příjmu důchodového věku. Ty jsi nakousnul jedno z dalších témat, které budeme probírat. Tome, říkáš, že vlastně ta situace s těmi nájmy se může zhoršovat, může nějak postupovat, takže to bude vlastně dražší a dražší. Je dneska možné pro mladé lidi, aby si nějak již teď jako připravovali na ten hypoteční úvěr? Existuje vůbec nějaká možnost, jak to udělat? Nebo bydlení pro mladé. Jo, téma za mě velké, protože já to budu řešit se svými dětmi, takže si tu otázku kladu a když ke mně vždycky přijde klient, tak to dost řeším. Ale bydlení pro mladé je dnes otázkou širšího okruhu rodiny. To už není o tom jednom jednotlivci, o té dvojici, o tom páru, o té mladé rodině, ale už to je otázka širší rodiny, kdy se očekává, že rodiče, pokud mají finanční zdroje, tak pomůžou dítěti, aby dosáhlo svého bydlení, nebo minimálně, aby dali do zástavy svoji aktuální nemovitost, aby umožnili vlastně těm mladým koupit nemovitost. Vysvětlím důvod. Když za mnou přišel pár, v celku ambiciozní, zase opakuju, já jsem z menšího města, takže ty příjmy tam jsou v nějaké rovině, ale zůstávají u rodičů a jsou ochotní si odkládat 10 000 korun měsíčně, proto aby si připravili akontaci. To znamená, za rok odloží zhruba 120 000 korun. To je akontace 10%, protože jsou mladí, můžou mít 90% hypotéku, tak v podstatě tento ekvivalent jim umožňuje koupit si nemovitost za 1 200 000. Tak.
u nás už za 1 200 000 nic nekoupíš. Jo? Možná v Ústí, ale u nás prostě ne. Takže potřebuješ aspoň, dejme tomu, 200 000 nebo 250. To znamená, to není rok, to už jsou 2. No ale za ty 2 roky už pravděpodobně ten byt, co stával 2,5 milionu, nebude stát 2,5 milionu, bude stát 3 miliony. A dostáváme se do koloběhu, že tito klienti, kteří mě navštívili, měli ty ambiciozní plány, u těch rodičů zůstali, nakonec si to zrekonstruovali podklady, což nechtěli, chtěli se osamostatnit, ale nakonec to museli udělat tímto způsobem. Protože jako dohnat tím spořením tu částku, kterou má mít, tak je vlastně téměř nemožné. Takže kdykoliv já se pak bavím s mladými lidmi, 27-28 let, kteří mi řeknou, že mají jako větší obnos peněz na to, aby si mohli udělat akontaci, tak zjistíme, že buď to dostali darem, nebo byli v zahraničí pracovat a opravdu jako tvrdě odkládali, žili tam fakt jako na úplně nulových nákladech, aby si vydělali na bydlení, nebo zdědili nějaké peníze. Jo, ale aby prostě člověk po vysoké škole si mohl pořídit vlastní bydlení, jako za mě téměř nemyslitelný. Jo. Takže proto do toho vstupuje širší okruh rodiny, který má za to, aby těm mladým pomohl. A zase pojďme si říct jako nezbytný fakt. Hodnota nemovitosti, Adame, v čase roste, zatímco hodnota peněz v čase klesá. Takže proto já mladým říkám, pokud máte možnost, kupujte. Kupujte teď, pokud se kvalifikujete, pokud vychází vaše příjmy, že to nějakým způsobem zvládneme, pokud ta rodina pomůže, protože, co je třeba dobré si říci, tak vlastně po 5 letech, když uděláme přehodnocení odhadů, vzroste hodnota nemovitosti, tak jenom zjistíme, že vlastně ten dům nebo byt rodičů už tam dávno být nemusí, že ho vlastně můžeme vyvázat. Jo? A je spousta dalších aspektů, které mladí můžou využít pro to, aby si pořídili vlastní bydlení. Jo? Ale to tady by vydalo na jeden podcast a taky bylo asi fajn, si nějaké své know-how nechám na ty osobní setkání s klienty. Jo? Takže pokud jste mladí a chcete bydlet, tak se neváhejte ozvat a já to s vámi rád proberu. Určitě díky Tome. To téma bydlení bychom tady, jak říkáš, mohli rozebírat hrozně dlouho. Těch otázek je určitě víc. Doufám, že se nevidíme třeba naposledy. Každopádně já přemýšlím celou dobu nad jednou věcí, kterou si řekl před několika minutami. Jak souvisí bydlení s důchodem? Nejdřív asi řeknu to, co řeším s klienty, to znamená, pokud mám říct, že nemovitost, která bude v vašem vlastnictví, vám vyřeší důchod, tak to vždycky všem klientům představuju na filmu Sám doma. Předpokládám, viděl jsi. Jasně. Jo? Dům, ve kterém bydleli, McAllisterovi, a byla tam vlastně celá širší rodina, jako asi solidní jako baráček. Jo? Tak, představa, že se tvé děti dostanou do fáze, že dům opustí, vylítnou z hnízda, umíš si představit, tam se ženou budeš hrát na schovku? No to ne. Jo? Asi pravděpodobně se rozhodneš, že údržba takového domu nedává smysl. Tudíž budeš hledat něco menšího. Jsi ve věku, kdy tě čeká za nějakých 10-15 let třeba důchod a rozhodneš se tuto nemovitost prodat, jít do menšího, co uděláš s tím rozdílem? Asi není dobrý ho utratit. No a zabezpečíš si úplně úžasný důchod. A vlastně pokud tomu člověk takhle bude přistupovat, já si pořizuju bydlení, jo a teďka ještě zase, pojďme si říct motivaci. Máme rodinu, která se rozhodne, že si koupí větší byt, koupí si dům. Máme rodinu, která má v tom okamžiku zajištěné základní potřeby. Mají třeba, neříkám, že úplně každý vlastní pokoj, ale jo, prostě naskládají se do toho bytu adekvátně nebo v tom domě, jsou motivováni si tento životní standard jako uchovat, tak se jim mnohem snáze ty peníze na to seženou. Vždycky zaplatíš hypotéku, nechceš přijít o střechu nad hlavou. Ale kdybych ti jako, řekněme, 40-tníkovi řekl, chceš mít důchod 20 000 korun, tak pojď se mnou odkládat 7 000 měsíčně. Jo? Kde vezme 40-tník motivaci, a to se bavíme, aby aspoň jeden z nich měl těch 20. A pokud máme 2 v rodině, tak po nich chceme skoro 15 000 korun, aby odkládali na důchod. Ta motivace tam, jako, i kdyby byla jakkoliv vysoká, tak já si nejsem jistý, že ten rodinný rozpočet s dítětem 1, 2, který chodí na školu, jako někde vlastně jako vyškrábneš. Jo? A aniž by si, jo, protože upřímně, jako, který člověk bude chtít odkládat 15 000 korun na důchod a nebo jezdit na dovolení. Já v důchodu pojedu, nikdo nevíme, co nás čeká. Jo, něco nás čeká zítra. Takže vždycky tam musí být nějaká únosná míra, 80/20. Jako všechno musí být v nějaké, to je to, co jsem říkal. Když jdu kupovat nemovitost, tak musím případně úvěr získat, v pohodě ho splácet a v pohodě ho splatit. Jo? A ne vzít si úvěr, utáhnout si opasek, jíst suchý rohlíky a jo, to ztratíš vztah k tomu, té nemovitosti a k tomu životu a to není cíl. Jo? Takže
Já jsem na FP prezentoval, což si tady zmínil, že máte nějaký certifikát, tak jsem vlastně při vzdělávání prezentoval ten svůj názor, který není z mé hlavy. Mimochodem, já bych se nerad tady chlubil cizím peřím, ale když jsem byl v Británii, žil jsem tam 3 roky, tak jsem, abych se učil anglicky, začal jako au pair. Byl jsem v rodině, kde jsem se staral vlastně o nějaké jako pozemky a tak dále, to není zásadní. Tak jsme jeli jednu návštěvu k otce té rodiny a ten po cestě mi Rob vykládal, že právě v minulosti jeho tatínek vlastně podobné sídlo jako oni. Jo, sídlo chápej, bylo tam asi 20 místností, to je takový polohrad, kde běhali venku koně, měli i vlastní stání a tak dále a on vykládal, jak jeho otec vlastně něco podobného, když oni byli děti a potom následně to prodal, když Rob, jeho bratr odešli vlastně si po svých a koupil si na okraji Londýna menší domeček a dneska cestuje a v podstatě půl roku z roku je někde v zahraničí, má jako úžasný důchod. Jasně to zase jdeme trošku jako z extrému do extrému, ale pointou je z většího do menšího. A já si opravdu umím představit, že v budoucnu se budou stavět takové ty buňky 2KK, jak to hodně vidíme, s nějakým malým pozemkem, tak to bude cílová destinace spousty lidí na důchodový věk, protože budu chtít mít nějakou zahrádku, kde si to kafe vypiju, kde si okopu nějaký záhonek, jo. Nepotřebuji v tom okamžiku mít velikánský barák, kdo to bude uklízet, jo. A z toho rozdílu vlastně mám hezký důchod a zároveň, pokud mám v hlavě, že chci, aby po mně něco zbylo dětem, no tak ten malý domek bude mít taky nějakou hodnotu. A za to jen můj důchod, trvající 10-15 let, zase zroste na hodnotě. Takže já se postarám i o své další generace. Jako pokud ta myšlenka někomu je geniální, tak já už nevím. Za tu myšlenku to mají díky určitě. Já jsem vlastně hodně slýchal názor, že hypoteční úvěr je jenom zatížení toho rozpočtu, ale když se na to podívám tady tímhle úhlem pohledu, tak je to vlastně naprosto obráceně. Jo, je. Hele, je to tak a říkám, i na té FP jsem měl spoustu odpůrců, protože spousta kolegů chtěla, aby ty finanční prostředky byly právě ideálně někde v podílových fondech nebo v nástrojích finančního trhu. A je potřeba si také říci, že opravdu ne každý klient na to ty peníze má, aby mohl odkládat a tohle to může být nějaká cesta, kterou si můžeme podat. Ale tím prosím tě nechci říct jenom, že to je jediná cesta. Jo? Je určitě důležitý využít i dalších nástrojů. Tome, jaký máš názor na to, že se o nás postará stát v důchodu? Jaký mám názor na to, že se o nás postará stát v důchodu? Není to možné. Není to možné, aby se o nás postaral. Ty jako čísla a fakta jsou naprosto jasný z jednoho prostého důvodu. Nevím, jestli ti to je úplně známo, ale ten model, který my dnes využíváme, vymyslel nějaký člověk po druhé světové válce, který řekl, toto je nějaký přechodní období, kdy bude pracující člověk odkládat nějaké peníze na kupičku a z té kupičky budou žít ty důchodci. Adame, to byla doba, kdy se rodilo, nevím, 5-6 dětí. Jo, můj otec je třeba ze 6 dětí. Jo? Teď se bavíme o tom, že když jsme se ženou řekli, že uvažujeme o 3. dítěti, tak v našem okolí všichni úplně jako, co jste se zbláznili, jak chcete zvládat, jo? Ať už časově, finančně a tak dále, protože dneska vlastně 2 děti jsou totální jako strop, tak to je považováno. Jo? Já mám spoustu lidí okolo sebe, co mají 1 dítě a nebo nemají děti vůbec. A my jsme teďka na rozcestí, kdy opravdu 3 pracující vydělávají na jednoho důchodce. A pozor, my se bavíme o tom, že do roka do 2 to budou 2 pracující na jednoho důchodce. A protože ty, vím o tobě, jsi mladší než já, tak někdy v přelomu 50. 60. let tohoto století se stane situace, že se potkáme spolu na pivu a já ti řeknu, Adame, díky, protože ty jsi mi vlastně zaplatil to moje pivo. Jo? Protože bude 1 pracující na jednoho důchodce. Takováhle je situace. Takže pokud někdo věří státu, že se o nás postará, tak ano, chápu, lidé 55, 60 let dneska to ještě samozřejmě tomu věřit musí, ty nemají jinou možnost, ale 40átníci, přátelé, probuďte se. Tam to není, jak to udělat. A to, že budeme posouvat jako termín odchodu do důchodu, není řešení. Jo, to není řešení, to se musí být celá změna, která nás bude všechny ohromně bolet a pravděpodobně naše generace a generace po nás to jako zásadně odnese. Jo? A možná generace našich dětí by mohla mít tady nějaký systém, který bude dávat nějakou hlavu a patu, ale za mě bude fungovat tak, že to bude stejně na jednotlivcích, aby se to připravili. Takže nespoléhat na ten stát, ale vlastně začít se připravovat sám. Jediná možnost. Tome, kolik teda musím mít já naspořeno v momentě, kdybych chtěl mít, řekněme, důstojný důchod? Tak, Adame, já položím otázku tak. Co je pro tebe důstojný důchod?
Druhá otázka. Kdy má ten důchod začít? Jo. Umíš si představit, že nějaký člověk, co prostě, já nevím, 40 let, opravdu dělá velmi náročnou manuální práci, bude schopen tu práci dělat dalších třeba 15 let. Jo. Prostě je to jako nemyslitelný. To znamená, že já se s klienty bavím o tom za prvé, kdy byste chtěli do důchodu. Jakou částku byste chtěli mít? V jaké životní úrovni byste chtěli žít? Jo? Nicméně, asi jako, ať tady se teda nevyhýbám jako odpovědi na tu tvoji otázku, tak my s klienty cílíme, že pokud bychom chtěli mít alespoň nějakých 20 000 korun důchodů z našich vlastních jako zdrojů, tak se pojďme bavit o tom, že 4 miliony korun by tomu snad mohly stačit. Já říkám snad mohly. Jo? Samozřejmě realita je taková, že pokud se bavit o reálných penězích a chtěli bychom 20 000 takzvaného nekonečného důchodu, to znamená peněz, které budeme čerpat a ty peníze potom dostanou na nějaké naše další generace, tak ten výpočet odpovídá zhruba 7 milionům korun. Jako pro mě a pro mé klienty je to částka, která jako, úplně jako ji nevidím. Jo? Tím nechci říct, že ji někteří nedosáhnou, ale bude to jisté procento. Jo? Proto mi přijde furt jako jistější ta nemovitost vlastní, anebo samozřejmě u toho důchodu tak je potřeba si říci, že když to s klientem plánujeme, tak se bavíme o tom, jaký je ten potenciál nějakého dědictví, vlastně jaké zdroje můžou z té rodiny přijít a tak dále, takže to je tak jako, jo, každý vycházíme z jiných poměrů, ale pokud by si dneska proti mě seděl jako nějaký, řekněme, 20, tak by bylo na snadě, aby si odkládal 1 až 2 tisíce korun, aby opravdu si měl potenciál toho mít alespoň nějaké peníze v tom důchodu. Jo? Pokud by si byl 30, tak se bavíme o částce, nevím, 2,5, 3,5 tisíce, no a 40, to už se bavíme 6 až 8 tisíc. Aby si mohl mít příjem kolem 20 000 korun měsíčně ve svém důchodu. A to je to, o co jsme se bavili, že nevím, jestli je úplně jako reálné dosáhnout. Kdybych se přesto rozhodnul jít touhletou cestou, tak co bys mi doporučil? Abych naspořil tolik peněz, protože 7 milionů... Jo. To spořící určitě neudělá. Jo. Nebo udělá, ale ten vklad by musel být samozřejmě mnohonásobně vyšší. A musel by začít v 10 letech třeba. Mimochodem i to je dneska jako cesta a opravdu spousta našich klientů velmi brzy spoří dětem. A já jsem za to ohromně rád, dává mi to ohromný smysl a neznamená to, že my musíme v těch 18 letech tomu dítěti dát to auto, ať si koupí toho bavoráka a při první ať se ho rozstřelí. Jo? To není jako určitě za cíl. Jo? Za mě dneska finanční prostředky klientů by měly být pro děti, by měly být dostupné. Právě z té podstaty, že si myslím, že vzdělání nás bude stát víc a víc peněz, takže asi je dobré mít peníze, kam bychom mohli sáhnout v případě vzdělání. A pokud to nebude nezbytné, tak ideálně v 19, v 20 letech nebo v 25, kolika letech dítě půjde do práce, tak aby ten produkt ideálně nějaký investiční převzalo a pokračovalo a mělo naději na to mít teda zajímavý důchod. Jo? Nebo nějaký zajímavý život, jo? Potenciál koupit si vlastní auto a tak dále, tak dále. Nicméně, pokud dneska si představíme situaci, že jsi klient, který se mě ptá, OK, a jak mám začít? Tak v mých očích je to určitě o tom, že by člověk zaprvé měl mít základní rezervu a tak dále, to asi jako není úplně téma, ale pokud se bavit přímo o penzi, tak by si měl vycházet ze základního produktu, kterým je doplňkové penzijní spoření. Jo? K tomu by měly být nějaké fondy, které jsou likvidní, to znamená, můžeme se k penězům dostat. U doplňkového penzijního spoření, takzvaného penzíka, ale nového, nepleťme se s transformovanými fondy, ze kterých určitě rychle pryč, přátelé, to je jako velký problém a je potřeba to řešit. Tak v doplňkovém penzijním spoření jsme v situaci, kdy si můžeme zvolit i strategii. Pokud člověk bude mladý, 20-30 let, může zvolit opravdu nějaké jako strategie, že bude peníze poslat do akciových trhů a podobně. Tím pádem má potenciál zajímavého zhodnocení. Pokud si vezmu, že budu vkládat například 1000 korun a k tomu dostanu státní podporu a stát teď velmi zásadně tlačí na to, aby zaměstnavatelé tento typ produktu podporovali, tak se může stát, že z mé 1000 koruny odesílám najednou 2. Jo, teď 1000 korun plus státní příspěvek plus příspěvek od zaměstnavatele a dneska už běžně se dostáváme třeba až na 2000 korun. To může být zajímavý jako začátek. Jo? K tomu by vždycky pokud jako dalším produktem totiž existuje takzvaný dlouhodobý investiční produkt, takzvaný DIP, což je produkt, kde jsem schopen si investovat přímo do podílových fondů nebo do různých typů fondů, S&P 500 a tak dále, do zlata. A je to zajímavé tím, že si můžeme část finančních prostředků, co jsme zainvestovali, o to snížit daňový základ. To znamená, stát nám vrátí část nějakých peněz, co jsme zainvestovali. Jo? Zní to sexy, ale velké pozor, do 60 let ty peníze nesáhnete.
A potom si pojďme říct, jo, proto já vždycky říkám, mít jeden produkt, nebo klidně využít 1000 korun penzíko, 1000 korun DIP, ale potom by tam měly být ty podílové fondy a asi se potom dostaneme k tomu, proč podílové fondy a proč ne přímé akcie a podobně, ale mít nějaký typ produktů, za mě ideálně podílových fondů, kde má místo likvidity a jsem schopen se k penězům dostat. To znamená, že spořím si nějaký peníz, je cílený na důchod nebo rentu, ale po cestě v životě mě potká situace, která mi naskytne. Příklad, strida umřel, zůstal po něm byt, v rodině jsme se dohodli, že ho budeme chtít prodávat, já se přihlásím, hele, mám tady našetřený 1 milion, tak vás jako vyplatím, dofinancuju to hypotékou a mám byt v Olomouci, který můžu pronajímat, je to studentské město a pro mě to může být nějaký zdroj příjmu do budoucna do důchodu. Mám na to akontaci, mám kam sáhnout, mám s čím pracovat. Jo? Nebo se naskytne jiná investiční příležitost v životě. Můžu si zvednout své vzdělání tím, že si zaplatím nějaký kurz, kam vědu. Mám kam sáhnout proto, že toto všechno je nějaký dlouhodobý výhled, který já mohu využít. Takže určitě není vhodné ty finanční prostředky ukládat pouze tam, kde na ně nemůžu sáhnout. To má ale taky své výhody, protože spousta lidí ty peníze neutratí za hezkou dovolenou. Jo? Takže určitě by to mělo být částečně pokryto z tohoto typu produktů a částečně z produktu, který je likvidní, to znamená, jsem schopen z toho ty peníze vybrat. Ty jsi nakousnul další téma, kterého jsem se chtěl zastavit, a to jsou investice. Je to dneska trend, nebo to vnímáš jako nezbytnost, jako něco, co je zásadní v tom portfoliu? Investice v dnešní době jsou nezbytný trend. Jo? Ať to pojmenujeme přesnými slovy. Každopádně ten trend se tady ukázal někdy okolo covidu, kdy lidé byli doma, vznikl čas se sebevzdělávat, hledat si nějaké možnosti, nějaké cesty a vzniklo i velké množství takzvaných influencerů, lidí, kteří asi doporučují, kam investovat peníze a tak dále. To znamená, že je to trend, za který já jsem ohromně rád z té podstaty, že najednou to není tabu. Jo? V minulosti před covidem se bavit s klienty, pojďme odkládat někam peníze, tak když se řeklo akcie, podílové fondy, tak upřímně ten klient tě pakoval z domu, protože se okamžitě bál o to, že přijde o své peníze a je to všechno špatně. Jo? Naprosto nepochopené. Jo? Naprosto nepochopené, na západě fungující záležitost, běžný způsob to, jak se připravit na důchod nebo na nějaké situace v životě. U nás v Čechách to bylo prostě jako sprosté slovo. Díky bohu za to se toto změnilo, no ale zase tady nastává jako opačný trend a to je nějaká vnitřní chamtivost nás samotných. Jo, a pojďme si říct sami, já taky rád jdu do dobré restaurace, já taky rád se vyspím v hotelu a ne v hostelu. Jo? To znamená, že samozřejmě máme nějakou životní úroveň, kterou si chceme zlepšovat a to nám zabezpečí finanční prostředky. Ale pokud my investice budeme vnímat pouze jako, že chceme vytřískat maximum peněz, tak tam začíná ten problém, protože začínáme hledat situace, které jsou více než riskantní. A najednou vidím někdy potenciál zajímavého výnosu. Jo? Mám pocit, že jsem vzdělaný, protože jsem něco slyšel na internetu, něco jsem si přečetl. No a za půl roku čtu o tom, že ta úžasná investice skončila tak, že ten člověk jde sedět, okradl lidi o 2,5 miliardy, koupil se to x aut a tak dále. To znamená, tohle jsou bohužel případy klientů, které jako máme, známe je, jsou okolo nás. Jo? Potom jsou tady klienti, kteří mi řeknou, hele, já jsem si to nastudoval hodně, já si budu investovat sám. Jo? OK, úplně typicky, já jsem vlastně s tím vlastně ve finále v pohodě. Ale říkám klientovi, pojďme to udělat následovně. Pojďme si společně zodpovědně investovat do nástrojů běžně dostupných, které jsou nějakým způsobem regulovány, jsou dohlíženy Českou národní bankou a jsou likvidní, tak pojďme tam poslat nějaký obnos peněz v pravidelné míře, něco, co nás neomezí. Tu samou částku si investuj sám bokem a vzdělávej se. Většinou lidé, kteří mají tohoto tendenci si sami spořit na základě nějaké intervence z médií, ze sociálních sítí a tak dále, tak nastane situace, kdy dokud to šlape a roste to nahoru, tak jsou všichni chytří a v hospodě se mi smějou, že naše fondy dělají 8-9%, oni udělali 15%. Jo? Pak přijde situace, kdy bude pokles. Naše fondy poklesnou na 2%, minus 2%, oni jsou minus 30%. Až člověk bude mít naspořeno někde 200 000 a najednou klesne na 140, 130, tak Adame, všechny ty chytré řeči v hospodě, jak je to o tom vydržet a tak dále,
budou ty tam, peníze vyberou a už nikdy v životě nebudou chtít investovat a bude pro ně investování zůstání peněz zase sprosté slovo, protože oni mají negativní zkušenost. A negativní zkušenost je to, co nás utváří. Takže tohle to je to, čeho já se vlastně bojím. To je to, co že člověk v sociálním médiu bude vykládat něco o tom, jak má klient investovat. Na začátku videa tam hodí hlášku, nejsem investiční poradce, jsou to mé soukromé názory, ale má x sledujících, kteří se jeho názory tvrdě jako drží. Mimochodem existuje úžasná studie, která ukazuje, že jako 56% lidí, kteří následovali rad jako všech influencerů v Americe, jo, a to prosím vás neurážím někomu v našem rybníčku, tak dosáhlo horšího zhodnocení, než dosáhly klasické trhy. Jo, protože typicky člověk si získá sebevědomí, začne si sám časovat trh, jo, má pocit, že vlastně ty chlapy, co mají x škol, studovali na Harvardu, já nevím, kde ještě dělají vlastně ty investiční správce, tak že jsou to vlastně jako totálně jako nímandi, jo, ale oni rozhodně nejsou. Jo, a co rozhodně nechcou je klienta připravit o peníze. Jejich cílem je jim vydělat ty peníze. To znamená, že ano, nemají tak jako častokrát nějaké jako zásadní jako růsty, jenomže potom, když to padá, tak oni mají padák, víš, který ho dokážou zatáhnout. A to ten klient nedokáže. Takže pro mě je fantastické, že se najednou o tom můžu s klienty bavit. Zároveň je to i bolavé, protože vidím ty příběhy, jak lidé přicházejí o peníze a jak tvrdohlavě mi budou tvrdit, že to nějak vnímají a z velkého procenta za 5 let, až se s nimi setkám, tak už investovat nebudou. Protože se buď spálej, nebo nebudou mít někoho, kdo by na nich stál a řekl jim, hele, jak to, že neposíláš peníze. Teď to byl cíl, abychom dosáhli toho, že nebudeme si brát auto na úvěr, ale za hotové. Teď my jsme měli cíle, ty jsme chtěli dosáhnout a teď, protože si to dělal jakoby nezodpovědně, nechci, že beze mě, ale bez dohledu někoho, to tam vlastně najednou není. Jo? Takže protože všechno, co se dělá ve finančním plánování, má mít nějaký smysl, nějaký cíl. Pokud chci jenom vydělat peníze, a to ti řekne, a to není jenom o investování, to je o celém životě. V okamžiku, kdyby dělat cokoliv jenom pro peníze, tak to nikdy nepadá dobře. Nikdy. Kdyby Jágr hrál hokej kvůli penězům, dneska už ho nehraje. On ho hraje, protože ho miluje. Protože má cíl to rád co nejdýl, předává to dalším generacím a tak dále. Takže pokud prostě tohleto mám brát jako, má to svou světlou, ale i stěnou stránku a jsem vždycky moc rád, když dostanu prostor to s klienty probrat a dát jim nějaký náhled a pomocnou ruku, abychom to společně řešili třeba zodpovědně, ale zároveň nebráníme v tom, aby se sám vzdělával. Já bych za sebe asi radši volil tu cestu toho kouče, když to takhle popsal. Tome, řekněme, že bych chtěl teda začít investovat. Kolik v tuhle chvíli potřebuji mít na účtě, abych mohl začít? To je taky častá otázka, kolik musí mít na účtě, kolik je minimální investice, lidé se toho dost bojí. Adame, my máme dokonce děti našich klientů, kteří si posílají 100 korun měsíčně. Jo, prostě opravdu nechcou ten život víc trošku jinak, vidí to u svých rodičů, jak to nechcou, takže fakt jako od útlého dětství si posílají peníze, takže máme i tyhle varianty. Já bych řekl, že taková jako základ, většina klientů, kterým začíná, tak je třeba 500 korun, který jde spořit třeba pro děti a podobně, ale vždycky to je na základě tvých možností. Ono to vychází tak, že klient by měl, řekněme, nějakých 20% ze svých příjmů dávat na zajištění životního standardu, to znamená nějaké pojištění na nenadálé události typu závažná nemoc, invalidita a podobně, což by mohlo zajít zase nějaké plány, které spolu máme ve finančním plánu a zbytek nějakých 15% by tedy mělo jít do dlouhodobých investic. Pokud chceme investovat, tak Adame, prvně, o čem jsme se spolu bavili, je to, zda máš rezervu. Jo, nejdeme spolu investovat do nějakých dlouhodobých nástrojů do okamžiku, dokud nemáš vytvořenou rezervu minimálně ve výši nějakých 3měsíčních výdajů. Jo. Potom teprve můžeme společně investovat. V opačném případě se stane ta situace, že tobě se v životě něco udá, nějakým způsobem třeba budeš potřebovat finanční zdroje, nebudeš moct chodit do práce, budeš chtít někam vycestovat a tak dále, tak budeme chtít vybrat peníze, které jsme dali na dlouhodobé investování, které má ale svoji volatilitu, to znamená, že to skáče a je potřeba vždy peníze vybírat na vrcholu, ne na dně, jo. A v okamžiku, kdy ty za mnou přijdeš, v okamžiku, kdy ty je na dně, tak já ti řeknu, kamaráde, tady máš u toho rezervu, na kterou si máš právě sám, kterou jsme vytvářeli pro tyhle ty případy a to nech ležet dál, protože ty peníze teď bys takzvaně realizoval ztrátu. A to je to, co my nechceme. Jo? Takže první se začíná od rezervy a až pak s nějakým dlouhodobým spořením a částka může být opravdu téměř libovolná. Tome, řekněme, že je mi 24, jsem studentem, k tomu pracuju, vydělávám si nějaké peníze, ale není to 30, 40, 50 tisíc. Můžu za tebou přijít? Můžeme spolu něco tvořit?
Jednoznačně pokud jsem student, který něco vydělá, tak má zásadní dvě věci. Pokud jsem student, vydělám nějaké peníze, tak bych se měl soustředit především na to, abych si dělal návyk toho, že neutratím všechny peníze, co vydělám. Vytvářím si nějaké rezervy. To je první věc, kterou by měl člověk začít a následně společně můžeme třeba nastavit nějaké investiční nástroje, které využívá. A druhá, za mě možná ještě zásadnější věc, a kterou vždycky klientům docela na ní dbám, tak je to, aby ten člověk investoval do svého vzdělání. A to já nemyslím klasickou školu, ale myslím právě to, že se osobnostně rozvíjí, že si zaplatí nějaký kurz, odejde do zahraničí, něco se nového naučí. A to je to nejcennější do života, protože se získávám vyšší kvalifikaci a do budoucna vyšší příjem. Dobře, posuňme se v čase, budu v produktivním věku, bude mi 30, 35, už si budu vydělávat větší peníze, budu mít po škole. Proč přijít právě za tebou? V okamžiku, kdy člověk už vydělává pravidelný příjem a dokáže si plánovat, tak je naprosto stěžejní, aby měl strukturu toho, jakým způsobem přistupuje ke svým financím. Aby zůstávaly peníze, které si budu odkládat, aby byla jasně daná částka, kterou si chci dávat bokem. A ta musí odejít hned po výplatě. V tom okamžiku s ní nepočítám, jsem schopen s ní žít. V okamžiku, kdy dostanu přidáno, tak si odměnit nějakým poměrem částky, ale celé to takzvaně neprožrat. Prostě opravdu s těma penězma pracovat pro svůj prospěch. A zároveň v tomto okamžiku už musí člověk myslet na svoji budoucnost. Musí se připravovat na okamžiky, které přijdou. Krátkodobé horizonty, nákup auta, ať to neberu celé na úvěr. Příprava právě na důchod, příprava na studium dětí. To znamená připravovat se formou toho, že si odkládám nějaké finanční zdroje a mám vyřešeno bydlení. Tome, co když se o tobě a o tom, co děláš, nebo co děláte ve vaší kanceláři, dozvím třeba v pozdějším produktivním věku, když mi bude 55 let, je už pozdě řešit tu problematiku, na kterou se specializuji se svými klienty, nebo to pořád jde nějak řešit? Je to úplně naopak. Co se týká starších lidí věkové kategorie 55+, tak dneska oni už mají své místo ve finančním poradenství a plánování. Naopak, v jejich případě je potřeba nejlépe pracovat s tím, co nás čeká v budoucích letech, jak se na to ideálně připravit. Z největší pravděpodobností vylétly děti z hnízda, máme teďka ten dům sami pro sebe s manželem nebo s manželkou, nějakým způsobem se můžeme začít chystat na ten podzim života. A teď by tam přesně měl přijít ten finanční kouč, který řekne, a takhle to bude, a vy za 10-15 let budete mít krásný život. Takže jednoznačně je to okamžik, kdy nás kontaktovat a my se na to dovolím si říci, že i docela dospecializujeme. Tome, je něco, co bys ve své mnohaleté kariéře udělal dneska jinak? No, Adame, jednoznačně ve své kariéře bych změnil svůj přístup k tomu, jakým způsobem jsem s klienty komunikoval a byl důsledný v odkládání finančních prostředků. Prostě peněz, které já jsem nebyl důsledný v tom, aby je neprojedli. Ukázalo se to v covidu, kdy přesně klienti, kteří byli k tomu sami otevření, tak si odkládali peníze, vytvářeli si rezervy a když přišla ta doba, kdy přišel pokles příjmu a složitá situace, tak to zvládali. A pak byli klienti, u kterých já nebyl důsledný, nechal jsem to tak trošičku jako vyhnít a ti se potom jako fakt solidně plácali a někteří přišli dokonce o nějaké majetky a podobně. A to mě do dneška trápí. Takže musím říct, že jsme zásadně změnili přístup. Dneska opravdu s klienty toto komunikujeme velmi důsledně, že si přejeme, aby ty finanční prostředky opravdu odkládali. Je to jedna z podmínek spolupráce s námi a už to nese ovoce. Už dneska vidím po 3 letech, kdy vlastně ty klienti vidí peníze, které jim vyrostly na účtě, které by v minulosti nikdy nedokázali odložit. A dokázali odložit jen proto, že jsme s nimi důsledně vytvořili postup toho, jak toho docílit. Takže to je za mě jako velké procitnutí a na to se dám fakt dneska velký pozor. Takže jsi byl takovým hodným trenérem. Je to tak, no. Je to tak, bál jsem se, aby ten můj svěřenec si náhodou něco nenatáhl. Místo toho, abych ho právě vedl k tomu, že někdy musíš si fakt naložit trošičku víc, aby to mělo výsledek. Je to tak. Stalo se ti někdy, že by to bylo opačně? Že bys byl zlým trenérem? Jednoznačně. A velmi často na lidi, kteří se dostali do nepříjemné finanční situace. To znamená, že samozřejmě velmi často, pokud člověk, já to nechci jako bagatelizovat, jo, ale bohužel moje zkušenost hovoří o tom, že když člověk je ve špatné situaci, tak se do ní velmi často dostal svými chybami.
Ale prezentace směrem ke mně je taková, že všichni okolo se postavili proti osudu tohoto člověka. A já, protože nejsem včerejší a samozřejmě se v tom pohybu nějakou dobu, tak velmi často dokážu brzy odhalit, že to tak úplně není. A v tom okamžiku já neříkám tomu klientovi ne, já mu rád pomůžu, ale musí naprosto dodržovat veškeré věci, které si spolu nastavíme. A o tom byl přesně pořád krotitelé dluhů. Kdo chtěl se z té situace dostat, tak já mu byl schopen sestavit ten nutriční plán, ten cvičební plán, aby si zlepšil svoji kondici finanční nebo fyzickou, když to přeneseme do toho cvičení. A ten, kdo nechtěl, tak dneska jako děj se vůle boží, já za něj nejsem schopen zodpovídat. Jo, já, pokud člověk chce, rád pomůžu, myslím, že kvalifikovaný na to jsem, pokud člověk nechce, nedokážu pomoct. Tome, to, co říkáš a to, co děláš, mi obrovsky dává smysl, ale stalo se, že si někdy klienta nezískal? To je asi... Jednoznačně chci říct i věci, které se mi nedaří, takže děkuji za tuto otázku. Nepodařilo se mi, ano, získat klienta. Bylo to z toho důvodu, že jsem ten den byl hodně unavený, už jsem měl hodně schůzek, klient nepřišel taky úplně v ideální jako formě, trošku jsme si nesedli, v podstatě jsme na konci schůzky identifikovali, že ta společná spolupráce asi nebude fungovat. Přitom paradoxně následně jsme se potkali někde na nějaké oslavě, jsme jako přátelé a já jsem se dozvěděl, jak vlastně postupovala ta finanční dráha toho člověka následně. A věřím, že kdybych tenkrát byl v jiném rozmaru, dokázal to lip uchopit, tak dneska ten klient na tom trošičku jinak. A to je něco, co mě ohromně mrzí. A to je jeden příklad z mnoha. Ono ne každému musí sednout moje osobnost a proto jsem rád, že mám dneska okolo sebe další lidi, kteří případně, když já člověku nesedím, tak může naskočit někdo z kolegů, který se může od člověka, od toho klienta postarat a to je za mě jako to zásadní, ale tohle to vnímám jako své velké selhání. Tome, podařilo se ti naopak získat někdy klienta, o kterém si myslel, že ho nikdy nezískáš? Já se přiznám, že jsem trošičku vyžívám, že když přijdu na schůzku, kde cítím, že jeden z partnerů si šel dobré reference, těší se na mě, vnímá, že to rodině může pomoci, a pak tam je druhá polovička, z velké většiny to bývá muž v té rodině, který na té schůzce hodí tuhletu pózu, tak povídej. A já přímo si dovolím říct, že v okamžiku, kdy se toto stane, tak tam někde ve mně to úplně sepne a řekne jo, protože to je taková nová výzva, je to něco, kdy já opravdu tomu člověku chci dokázat, že umím zaujmout i jeho, že umím těm rodinným financím pomoci a mám takovou strategii, jak toho člověka získat a musím říct, že je jeden klient, který opravdu přišel na tuto schůzku a v půlce té schůzce manželce řekl, hele, ty senka chtěla jít, jo, a v tom okamžiku se mě sepl takový ten jako, prosím vás, no prostě Adame, nemyslím si, že to bylo nějaký jako okamžik, kdy já jsem do toho klienta začal šít, ne, jako úplně naopak vlastně tím, že jsem tomu klientovi začal trošičku se s ním špičkovat, tak ho to začalo bavit, začal se otevírat, začal i on mluvit o svých cílech a tak dále a já najednou začal vnímat, co jeho zajímá, kde ho můžu získat pro tu službu a dneska ne, že jsme kamarádi, ale je to člověk, který jako klient, opravdu si dovolím říci, že se mnou konzultuje snad i to, kde je nejlepší spořící účet. Jo, opravdu fakt od A do Z úplně všechno, takže tohleto mám rád, i to trošku vyhledávám a zároveň samozřejmě ne vždycky uspěju, ale pokud se to podaří, tak je to pro mě ještě takový bonus z toho dne a z těch schůzek. Tome, nakousli jsme investice jakožto trend. Zajímá mě tvůj názor na kryptoměny. Adame, krypto, no. To je takový téma, který je velmi ožehavý a já jako finanční poradce, který upřednostňuje trošičku konzervativní styly investování, to znamená chránit ty klienty, tak ke kryptu jsem velmi skeptický. Jo, z jednoho prostého důvodu na kryptu dneska je nabaleno spousta podvodníků. To znamená, že ona dneska nakoupit krypto není úplně nic složitého, ale pro běžného člověka, co chodí do práce, má rodinu, tak si založit účet, vědět, kde má mít ty kryptoměny uložené, jak s tím pracovat a tak dále, to není úplně snadné a velmi často tudíž využije pomoci někoho dalšího, jo, a nebo jde na platformu, která mu garantuje, že přes krypto, protože krypto přece vydělává, tak vydělá spoustu peněz. No a mám taky jednoho kamaráda, který takhle skočil na špek nějaké agentuře, která mu slibovala, že mu zhodnotí peníze v kryptu, dokonce tam poslal tam jako nižší 100 000
měsíce, dokonce dokázal i vybrat, jenomže samozřejmě ta naše vnitřní nenažranost byla taková, že mu řekli, že mají tady ještě výbornou příležitost, takže tam vložil ne to, co vybral, ale ještě 2x tolik a pak přišel úplně o všechno. Takže proto já dneska říkám, že jestli v minulosti nás obírali tady nějaké, já nevím, přes telefony, formy investování do akcí, tak se ten trend toho okrádání klientů, takový to poškozování těch klientů se přesunul právě na krypto, protože krypto dneska na sociálních sítích vypadá jako velmi snadno dosažený jako peněz. Adame, já ti položím jinou otázku. Kolik lidí znáš, že jezdí po Praze nebo po České republice v Lambu, který vydělali díky kryptu? Já neznám jedinýho. A věc se má tak, že všichni mý kamarádi, všichni lidé, kterými jsem se setkal a drží krypto a drží tam jako opravdu i vysoké částky, tak je tam drží. Ano, já chápu důvod, ono to samozřejmě poroste jako nahoru, ale kde je ta garance? Jako to krypto se tady objevilo ze dne na den a kde není napsáno, že se jej ze dne na den ztratí. Jo? Stejně jako dneska máme vidět ty trendy v kryptu, kdy vlastně tam je jako jasně daný, že tam je nějaký nárůst, pak prodej, spekuluje se o tom, že vlastně to uměle vytvářejí skupiny bohatých lidí, kteří to schválně naboostujou, aby chytli právě ty volavky. To znamená takové ty klasické, já nevím, zaměstnance, lidi, kteří chodí do práce, do fabriky, tak tam pošlou svý životní úspory, protože přece roste. No ale v okamžiku, kdy to klesá, tak ten člověk to prodává ze ztrátou a tam je to, kde se ty žraloci nakrmějí. Jo? A to je to, co mě trápí. A to je to, čeho chci ochránit klienty. Je možné se do tvého týmu přidat? No, to je dobrá otázka. Teď jsme v situaci, kdy samozřejmě stále nabíráme, protože, jak jsem říkal, mým cílem je, abychom se nestali o 2000 klientů, ale o 10 000 klientů. K tomu jsou potřeba lidé jak do obchodního týmu, tak do back officeu. Teď v tomto okamžiku jednoznačně pro nás je důležitější ten obchodní tým, abychom dokázali poskytnout kvalitní servis. A jednoznačně jsme otevření mladým lidem, jsme otevření lidem, kteří mají dnes rodinu, protože jsme vlastně v naší firmě téměř každý má vlastně rodinu, takže spolu trávíme i spoustu času společného. Takže pokud člověk má chuť se vzdělávat, chce žít v neustálé změně, protože ten trh se neustále vyvíjí, tak jednoznačně budu rád, když se k nám člověk přidá. Já za to můžu slíbit práci v dynamickém prostředí, v dynamickém oboru a samozřejmě pokud jde o obchodní činnost, tak obchodníci jsou vždycky velmi zajímavé placení a to nabízí i ten náš obor, takže si myslím, že i ohodnocení může být pro spoustu lidí velmi zajímavé. Dobře. Tome, ty působíš na tom finančním trhu už 15 let. Takže 15 let dlouhodobě se staráš o klienty a poskytuješ tu službu, o které jsi tady mluvil. Tome, co je tím klíčem k tomu úspěchu? Co je klíčem k tomu, že klienti za tebou stále rádi chodí a pořád funguješ? Já jsem do toho oboru přišel proto, že mě potkal můj kamarád a já jsem z Anglie měl pocit, že finanční poradenství v Čechách je vnímáno jako v Británii. To znamená v podstatě po soudcích a právnících druhý nejzajímavější obor. Jo. Až v době, kdy jsem se rozhodl jít do spolupráce se svým kámošem, manažerem, tak jsem zjistil, že to je po uklizečce druhá nejméně oblíbená pozice. A lidé mě vnímají opravdu negativně. Tak to samozřejmě pro ně bylo složitý, ale já jsem od samého počátku jako viděl, jak to fungovalo v té Anglii. Jo. A já jsem strašně moc vlastně chtěl tam jako být. Chtěl jsem mít ty hodnoty, chtěl jsem mít ten statut a věřil jsem, že vlastně, když to je s módou, že to, co jsem viděl v Anglii, vrátil jsem se zpátky do Čech, tak za rok to vlastně bylo u nás, konečně teda. Tak jsem si říkal, že to může být to samé jako s financema. To znamená, že já jsem se do toho oboru pouštěl s nějakou vizí toho, že i umím trošku mluvit, někdy až moc teda, což byl mimochodem první věc, co můj manažer musel se mnou dělat, to znamená mlč Tomáši, nemluv. Na začátku jsem extrémně neúspěšný. A já, když jsem začínal, tak všichni lidé okolo mě měli neskutečně extrémně dobré výsledky. A já jsem se potácel úplně fakt jako totálně na dně. Úplně jako fakt nula, ještě jsem hodně negativní typ člověka. To znamená, že mému manažerovi zakazovali mě vozit na nějakých jako vzdělávací jako sektory. Ale abych dokončil myšlenku, tak na začátku z velmi neúspěšného člověka, který ale věřil té myšlence, tak se ze mě stal člověk, který neustálou pílí a fakt tisíci a tisíci schůzek se posunul do
role lídra v rámci celé partner skupiny a dneska patřím mezi jednoho z nejlepších obchodníků a zaplať pánbů i lídrů, to znamená, že dneska mám svoji kancelář, kde v naší kanceláři máme řadu profíků, lidí, kteří se specializují na jednotlivé segmenty. To znamená v okamžiku, kdy já mám klienta, který chce investovat s náma větší objem peněz, tak vím, že tam mám kolegyni, která je k tomu přesně určená, přesně se vzdělává výhradně v tomto oboru. To znamená, není jenom takový ten obecný přehled, ale je specializovaná na daný sektor. Stejně jako neživotní pojištění. Máme kolegyni, která nedělá nic jiného než pojištění nemovitostí a aut. Respektive oni jsou dneska dvě. Protože chceme poskytnout ten servis zase co nejkvalitněji. Takže my dnes jsme schopni poskytnout komplexní servis, naplněn profíky a ten klient ví, že od nás dostane všude 100%. A není to tak, že tady jsme dobří, tady jsme slabí. Ne. Já si dovolím říct, že jsme všude silní a všude dokážeme poskytnout přidanou hodnotu. Tome, co považuješ ve své kariéře za největší úspěch? Já nevím, jestli to je úplně největší úspěch, ale zlomový okamžik byl, když jsem jedné paní změnil smlouvu životního pojištění, v té době hodně zaměřenou ještě na úraz, protože se ten trh samozřejmě vyvíjí a i my se vyvíjíme jako poradci a nebyli jsme dokonalí, dělali jsme chyby, dneska se snažíme samozřejmě jako napravovat, pracovat s nimi, ale klientka si nepříjemně zlomila nohu, dokonce už nemohla nadále dělat to své povolání a díky tomu, že já jsem do toho vstoupil, řekl jsem, že ta smlouva není dobrá, nahradili jsme ji jinou, tak dostala 100 000 korun jako plnění. A já si dodnes vzpomínám, když jsem tu zprávu přečetl, tak jsem věděl, že dělám správnou práci, že tohoto chci dělat. Ten úsměv na tváři, který se mi z té SMS zprávy jako vytvořil, tak vlastně ho do dneška jako mívám. Teď mě třeba běží husina, protože to byl klíčový okamžik, který mě úplně vystřelil nahoru, protože jsem najednou začal věřit tomu, co dělám a viděl jsem, že to chci dělat. Takže to byl za mě ten klíčový okamžik. Pokud mám vzít, Adame, kdy jsem zažil asi to nejlepší, tak ono to vlastně téměř na denní bázi. Já téměř na každé schůzce, kdy vím, že jsem tomu klientovi splnil nějaké jeho přání, nějaký cíl, protože jsme si je spolu nastavili a na servisní schůzce jsme si vyhodnotili, že jsme toho docílili. Nebo naopak přišli s bezvýchodnou situací, že jsou situace, že prostě by potřebovali tohle, ale všichni řekli, že to nejde. A já najdu to řešení. A ti lidé odcházejí s úsměvem, podávají mi ruku a u nás to je velmi osobní, to znamená, já si s klienty velmi brzo tykám, stávají se mými přáteli, tak vlastně na konci té schůzky odcházíme, podáváme si ruku a já vím, že ty lidi jdou domů a budou mít hezký večer, otevřou si lahvinku vína a řeknou si yes. A to je něco, co vlastně jako mě úplně plnohodnotně naplňuje. A proto jsem ochoten v té práci být od rána do večera. Protože tohle to chci dělat. Já chci lidem měnit životy a zaplať pánbůh zatím převážně pozitivně a plním jim jejich sny. Takže tohle to je asi to, co považuji za jeden z největších úspěchů. Tome, když bych se chtěl stát tvým klientem, mám s sebou vzít partnerku? Adame, naprosto jednoznačně. Z jednoho prostého důvodu. Ve velmi časté míře se nám stává ta věc, že my to jako celý krásně předneseme jednomu z páru. Vymyslíme spolu, volnočou přinese ty jako cíle, co ta rodina chce dosáhnout a spolu to vymyslíme. A ten člověk opouští můj kancelář s vidinou toho, jak už od teďka mají člověka, co se bude starat o finance, jak to všechno krásně zvládnou, přijde domů a ten protějšek měl třeba špatný den v práci. A nejenom už to začíná, no prosím tě, co ti to nabulíkoval, a jo, to víš, jo, já ho znám, frajera a to. A prostě v podstatě rozbije veškeré ty věci, protože on tam nebyl, nedával nám ty své argumenty a my neměli možnost mu na to zareagovat. A proto tohleto velmi často vede k tomu, že veškeré cíle té rodiny jsou prostě pryč. Jo. Proto je zásadní, aby na každém setkání byli vždy oba dva z páru, protože to je párová záležitost. Jo. I když jeden je vždy dominantní ve financích, vždy jeden jakoby táhne ty finance víc, tak pokud tam je ten druhý, tak velmi těžko potom obhájí, pokud tam bude nějaká třeba nepříjemnost nebo nějaký období, které bude stát nějaké úsilí, tak by to mohly tam být prostě komplikace naprosto zbytečné. Když jsme s partnerkou například rok, má to naopak nějaká úskalí řešit finance dohromady, společně s tebou?
Úskalí to samozřejmě může mít, pokud jste pár, který se zná kratší dobu, tak je někdy dobré, pokud se pouštíme třeba do toho financování bydlení a jeden má dominantní příjmy, ve smyslu má i vlastní jako prostředky, tak samozřejmě já potom častokrát doporučuji, hele, tak to pojďme udělat na toho daného člověka a v okamžiku, kdy zjistíme, že za 3 až 4 roky to stále funguje, pojďme to spojit, dát to dohromady, ale nedělat nějaké ukvapené rozhodnutí. Teď mě, Adame, ještě napadá možná taková věc, že se taky je potřeba si trošku hlídat, s kým žiju doma, jo? Protože se nám velmi často děje, že nás osloví například paní, že zjistila, že manžel nesplácí úplně včas hypotéku, jak jí tvrdil, že přišly domů nějaký dopisy, pak se zjistilo, že se dokonce dokázal vzít nějaké úvěry a ptala se, jak je to možné, když jsou manželé, že by ona měla přece podepisovat a vědět o všech dluzích, které se berou. Bohužel to tak není. U spotřebitelských úvěrů opravdu stačí podpis jenom jednoho z manželů do nějaké výše částky, bývá to nějaká řádová, já nevím, 100 000, půl milionu, něco takového, na co člověk může dostat, aniž by o tom věděl ten druhý z partnerů. Ale paradoxně i ten partner za to nese odpovědnost. Takže to může do budoucna jako způsobit nemalé potíže. A pojďme si říct, finance stojí za v mých očích 80% všech rozvodů. Takže to není téma, které je dobré opomenout. Tome, tvoje kancelář se stará o bezmála 2000 klientů. Při nedávných povodních stalo se, že jste museli s některými klienty řešit tu velmi nepříjemnou situaci? Zaplať pánbůh, my jsme byli vyvarováni fakt těm jako katastrofickým následkům, které byly v Jeseníkách a podobně. Tam opravdu těch klientů tolik nemáme a když už jsme je měli, tak naštěstí měli dům na kopci, takže se nás to trošku vyhnulo. Nicméně v mé rodině přišla vlastně od mého švagra rodiče přišli o dům, protože to tam má jako katastrofální následky, takže to bylo velmi nepříjemný. Každopádně já jsem se v tom okamžiku, když to začínalo, tak mě běhal mráz po zádech, protože samozřejmě velmi často s lidmi polemizují o tom, že koupili dům za klidně 10 milionů a pak když jim říkáme, že pojistná smlouva na to, aby to bylo adekvátně nastaveno, stojí 15 000 ročně, tak se na mě dívají, jako kdybych jim vytahoval z peněženky poslední peníze na chleba. Jo? A mě tohle jako ohromně trápí. To znamená, já jsem si pořídil něco, co mě stojí nemalé peníze, ale už teďka, pokud se o to mám postarat, tak budu jako šetřit. Jako v mých očích to je naprosto neumělá. Pokud chci opičku, musím mít na banány. To znamená, pokud chci si koupit drahé auto, musím mít na jeho provoz. Pokud chci mít drahý dům, musím být schopen ho zajistit a pojistit. A nejčastěji se setkávám s těmi reakcemi. Já mám dům na kopci. Já mám dům, tam nic nehrozí. Jako, myslíte si, že někdo čekal, že na Moravě bude tornádo? Jako sorry, napadlo by to někdy někoho? Napadlo by vůbec někdy někoho, že přijde něco jako covid? Teď covid ani neexistoval, pro boha. A všechny nás to tady za 2 roky úplně vyautovalo. Jo? Jenom kolik prostě následků u dětí to má, že nesportujou. Jo? Prostě, takže my nikdo nedokážeme definovat, jaké okolnosti nás můžou překvapit, co nás může postihnout. Takže buďme k sobě zodpovědní. Super. Tome, díky moc. Já myslím, že jsme probrali všechny ty oblasti, které jsem dneska chtěl nakousnout, které jsem se chtěl dotknout. Můžu tě ještě na závěr poprosit o jednu věc. Mohl bys přiblížit, kde by tě naši diváci mohli například sledovat, nebo se s tebou spojit, kdyby se chtěli stát tvými spokojenými klienty? Aha. Na to je jednoduchá odpověď, samozřejmě www.tomaskresl.cz jsou webové stránky, kde si můžete podívat nejen na moji práci, ale i na práci mých kolegů a na kolegy samotné. Tam je přímo vlastně formulář, kterým se dá domluvit schůzka nebo nás kontaktovat. Je tam přímo mé telefonní číslo z jednoho komukoli a jenom se omlouvám, velmi často sedím na jednáních a proto se jako omlouvám dopředu, že případně zavolám zpět. A je možné napsat e-mailovou zprávu, sledovat mě můžou lidé na Instagramu, na LinkedInu, na Facebooku, kde dáváme příspěvky velmi často právě z aktuálního dění ve financích. A budeme samozřejmě moc rádi, pokud jsme získali důvěru někoho, aby nám svěřil své finanční možnosti a cíle, které se budeme snažit maximálně naplnit. A to bych chci moc poděkovat za příjemné setkání a věřím, že jsme se neměli naposledy. Já taky doufám, Tome, díky moc a měj se krásně, díky, že jsi přišel. Ať se ti daří. Díky, Adame.